Vítejte u pondělního novinkového souhrnu. Začneme pěkně z Ostra, protože po víkendu máme spoustu zpráv, nemusí se bát, však by si to měl vědět, Zdeňko, jich skutečně hodně, ani naši diváci se nemusí bát, ale budeme si povídat například o novém Far Cry, budeme představovat nějaký tituly, některý oficiálně, některý nám zase unikly, například prostřednictvím Microsoft Store, budeme si povídat o velkém comebacku a taky o nějakých odchodech. V jednom případě odchodech ze studií, v dalším případě bohužel

Závěr minulého týdne patřil hře Far Cry 6. Jak vyváří z Ubisoftu slíbili, tak se skutečně i stalo. A večer jsme se dočkali oficiální prezentace tohoto z toho šestého dílu slavné série od Ubisoftu, bez ohledu na to, že některé informace, i včetně některých videí, unikaly trochu dopředu. Ale my si teďka rozebereme tak, jak to skutečně v pátek probíhalo a přidáme k tomu i pár informací, které se objevilo v rámci dalších článků, dalších nějakých interviewů, nějakých preview, které už samozřejmě byly připravené a jenom čekali na to, až budou moci výjít. Pojďme na ty důležité věci, na ty fakta. Oficiální prezentace Far Cry 6 přinesla hned několik videí, dalších, a přinesla taky potvrzení data vydání. Hra vyjde 7. října 2021 na vašich oblíbených platformách. Hra nabídne nejambicioznější, nejambicioznější otevřený svět. Budeme se pohybovat na ostrově Jara, což je karibský ostrov plný kontrastů, je izolovaný od světa přes 50 let od chvíle, kdy na něm proběhla revoluce. A říkáme Jara, neříkáme Kuba, i když těch spojnic se tam poměrně dost, a ještě se dostaneme, jak, dostaneme k tomu, jak to vnímají výváři Zubisoftu. Prezidentem Jary je Anton Castillo, který ho hraje Giancarlo Esposito, to už jsme ostatně viděli v těch různých videích na úplném začátku té kampaně, během toho oznámení té hry, taky určitou roli se hraje jeho syn Diego a společně vlastně tvoří takovou tu osuzla, nebo prostě to místo, kam se soustředí veškerá snaha odbojového hnutí, jak to zlomit a Přichytat novou revoluci, vrátit tomu ostrovu svobodu. Doslova výváři říkají, že hráče zápalkou, která nechá vybuchnout soudek střelného prachu, ve který se jara změnila, takže opravdu stojíme na Prahu dost třaskavých událostí, hlavním hrdinou bude Dany Rochas. Muž nebo žena, to bude záležet na každém z vás, budete si moci upravit i vzhled postavy toho hlavního hrdiny nebo hrdinky, protože výváři se prostě rozhodli tak, že nebudou dávat nějakou jednotnou jednotnou Dobu. Hrdina se narodil v hlavním městě, to město se jmenuje Esperanza, a na začátku nechce nic moc mít společného s tou revolucí, politikou obecně, nechce se do toho příliš zamotávat a chce se jen dostat pryč, prostě uniknout ze země. Jenomže pak je na vlastní oči svědkem brutality Antona Kastý a rozhodne se zasáhnout. No a ne zasáhnout tak, že by se rozběhl proti Antonovi třeba s pistolí v ruce, ale přidat se ke gerilovému hnutí a udělat to pěkně potichu, záškodnicky, partizánsky. Jak říkal, hlavní hrdina, muž, žena, úprava vzhledu té postavy. My budeme v tom boji opravdu postupovat jako nějaký povstalec. Máme neustále cítit to, že bojujeme proti obrovský přesile, a to nejenom početní, ale taky technologický. A to všechno se má pak zpětně odrážet do toho, co nám bude k dispozici. Různě po domácku upravený nebo dokonce vyrobený zbraně, upravený vozidla. No a nebudeme na tu bitvu s tím systémem, s tím režimem úplně sami. Budeme mít samozřejmě po boku další spolubojovníky, další příslušníky toho hnutí, ale taky budeme mít k dispozici, jak už to tak ve Far Cry bývá, pár nějakých zvířecích, partiáků. A na tomhle místě je vidět, že Far Cry se nechce brát úplně vážně, že to do určité míry bude taková komedie, prostě podobně, jako to bylo v těch předchozích dílech. K dispozici po našem boku nám totiž bude věrný pes Chorizo, což je jezevčík na vozíku, tak bych to asi řekl. Má takový ty zadní nožičky špatný, takže jezdí na vozíku. A zároveň taky krokodil. Krokodil, který se jmenuje Guapo, má tričko a ten krokodýl bude fungovat tak, že vy ho pošlete třeba na někoho, aby ho schramsnul z zadu nebo odlákal pozornost. Je to takový jako zvláštní, ale to je prostě far cry. Já si představu, že takhle přesně ta kontra revoluce na kubě, na, na jaře probíhala. nejpozději spray na jaře to bude. Na jaře. Hru budete moci hrát samostatně, sami, anebo taky v kooperaci. Samozřejmě, Příběhová část, to je to nejdůležitější, co se nám bude odehrávat a co vás bude pohánět ku předu. Na rámec toho, jak už jsem říkal na začátku, se objevilo spoustu interview, spoustu nějakých preview. My jsme o tom psali dva články a mohli bychom ještě asi pokračovat těch témat je víc, ale první, co mě zajímalo, tak je vlastně postavení Ubisoftu vůči tomu, jak ten náměst zpracovávají, nebo jak hluboce se chtějí vlastně dotknout těch skutečných událostí, které třeba na té kubě, kubě probíhaly. No a jak asi tušíte, pokud jste to i četli o víkendu, tak už to víte všechno do detailu. Výváři se úplně distancovali od toho, že by ta hra měla být politická, že by měla sloužit jako politický komentář k tomu, co se děje nebo dělo na Kubě. A zní to trošku zvláštně, protože je to prostě boj proti systému. Je to, je to boj, který tou politikou je zcela prostoupen. Ten důvod, proč se samozřejmě ty jednotliví lidi staví na odpor systému, tak nemusí být nutně spojený s tou politikou. Jasně, jsou to nějaké jako osobní, osobní snahy nebo zájem prostě osvobodit tu zemi, ale to všechno je nedílně s, tím, s tou politikou spojený. Býváři, no tam hraje je komentářem té situace, ať chce nebo nechce, no, už jenom tím, že, že pojednává jako námět. o tom též, byť to teda je přejmenovaný a Jasně. postavy se nejsou identický. Výváři tvrdí, že ta hra je doslova apolitická, že skutečně tedy nemá nic společného. A na druhé straně říkají, že vyrazili na Kubu, spojili se s příslušníky, bývalými příslušníky Gerily, se snahou vyzvědět, jak to vlastně probíhalo, jak taková nějaká partizánská válka vlastně vypadá. Taky řekli vývojáři, a konkrétně to byl vedoucí scénáristů Navid Chavary, že samozřejmě mluvili i s obyčejnými lidmi, kteří to zažili tím pohledem lidí, kteří se tak trochu vezou a jsou semletý tím, co se vlastně tam jako děje. A že je to hrozně okouzlilo, že v tom našli spoustu příběhů, který se tedy rozhodli aplikovat do té své hry, ale. Hned, jak skončili, tak věděli, že nebudou dělat Kubu. Řekli si, že ten ostrov je dost takový jako komplikovaný, celý ten spor byl takový komplikovaný, no, aby, aby nenarazili na nějaký potenciálně nepříjemné témata. A proto se rozhodli, že budou pokračovat dál v tom svém výzkumu a průzkumu a že se zaměří i na gerilových hnutí a, a různé takové odbojové buňky uh, všude možně po světě, aby si udělali nějaký celkový obrázek a aby pak jako mohli použít všechny ty věci, které získali, semlety je dohromady a na těch základech postavit zcela fiktivní příběh. No ale prostě ta stylizace toho ostrova, to, jak je to jako zasazení do toho Karibiku a tak dále. Já se k tomu furt jako musím vracet a vlastně mi to přijde, že to jako nemůže stačit tohle říct. Jo, jakože my, my, my jako neděláme politickou hru, nebo jako hru, která by byla politickým komentářem, ale de facto zpracovává ty uh, známé události. No, uh, nechme to být. Uvidíme i pak, nakoliv všechny ty vtipné momenty to třeba trošku jako odvalajou tu vážnost nebo malinko odpoutají tu pozornost od toho, ale to všechno se dozvíme až někdy po 7. říjnu, kdy ta hra dorazí. Druhý článek nebo druhý takový rozhovor a preview, to se týkalo výkonu té hry, respektive toho, jak poběží na starých konzolích. Myslím si, že nejenom po vydání Cyberpunku, už i předtím se objevaly různé podobné takovéhle případy, tak si prostě výváři jako dávají pozor na to, co vlastně těm Hráčů chtějí ukázat. Sám Ubisoft už několikrát ukázal něco, co pak se uh, s tou realitou úplně nestřetlo. A tady výváři z Toronského Ubisoftu, uh, jmenovitě o tom mluvil gameplay designer David Grivel, tak uh, říkají, že prostě chtějí, aby ta hra samozřejmě běžela dobře i na PlayStation 4 a Xbox One. Je to pochopitelný, PlayStation 4 Xbox One ve na to, že to je vlastně už minulá generace, tak je uh, na počet hráčů aktivních zastoupená mnohem silněji než uh, ta uh, nejnovější nebo nebo nová generace, která je prostě nedostupná takže je to v zájmu Ubisoftu. A on prostě říká, že to na tom testují, že to proto optimalizují. A i když přiznává, že na PlayStation 5 a na Xboxu Series budou moci dosáhnout rozlišení 4K a lomeno nebo 60 FPS, neslibuje tyhle dvě věci vedle sebe, tak říká, ano, to bude na těch úplně nových konzolích, na těch starých to nebudeme mít takovýhle rozlišení a tolik snímku, ale prostě pořád to vypadá perfektně. A již brzy chtějí to ukazovat, chtějí být otevřený, chtějí prostě ukázat, jak ta hra bude vypadat. A jediný já, co jsem si pokládal takovou otázku, co vlastně jako ve zkušenosti tímhle s tím David Grivel, respektive Ubisoft v Toronto říká, jako uh, ta hra bude vypadat v pohodě a budete si ji moci zahrát, to je jako ta jedna věc, anebo my jsme k vám otevření a ukážeme vám, jak to bude vypadat logicky hůř než na PlayStation 5. Možná od každého trochu. Ale ta upřímnost v kombinaci s realistickým očekáváním a ukázáním pravý podoby přece může být nakonec tím, jo. co zákazníci očekávají a co si přejou. Doufejme. Takže to nastavení má být takový jako střídmý, a na druhé straně vyváří jako úplně nešetřit těma ambicema, i když se O těch verzích pro PlayStation 4 a Xbox One. A znovu i David Grivel opakoval, že mm, ta hra bude mít dosud největší mapu v historii celý série Far Cry a že to není jenom o té rozloze, aby někde si napsali nějaký číslo počtu kilometrů čtverečních, ale že skutečně chtějí s tím týmem se dostat do bodu, kdy na té mapě bude vždycky všude něco zajímavého. všechno bude mít nějaký opostatní. Měly prostě říká, že když narazíte na nějaký tábor, možná si z toho dělá trochu srandu, ale když narazíte na nějakou základnu nebo tábor, takže to umístění bude dávat smysl třeba proto, že poblíž bude nějaká pila, kterou je potřeba kontrolovat. A ten tábor tam je proto. Nejen tak, jako že je v horách, a jen tak tam je a čeká na to, až ho, až ho vy vezmete útokem. A takovéhle věci on tam zmiňuje několikrát, říká třeba taky, že se snažili v porovnání s Far Cry 5 uh, malinko se zamyslet nad tím, jak funguje vzdušný prostor. Uh, že zatímco v 5 jste si sedli do letadla nebo do nějakého vrtulníku a mohli jste takřka bez nějakého omezení přeletět celý ten, uh, celou tu mapu, dosednout na nějaký místo a pokračovat v boji, tak tady mají hráči pocítit, že jsou uh, nebo že se pohybují na ostrově, v tomhle případě nad ostrovem, který je uh, Kontrolovaný nějakou armádou. A samozřejmě ta armáda nekontroluje jenom jenom pevninu a třeba i jako vodu, ale samozřejmě ten vzduch. Takže po nás budou střílet nějaký flaky, říká, říká David Grivel. Ale na druhé straně to zase nemá být takový, jako že bychom měli prostě vzdítnout a vždycky, vždycky by po nás mělo něco vystartovat nebo nebo nás se něco snažit trefit. Ono ta protiletecká obrana tam už nebude taková asi. T jo, jako, že už Může to, už nebude to no, tak prostě. Nevím, jak to mají přesně na jaře, jak se to liší od Kuby, ale taky myslím, že už jako nejsou třeba. Úplně Tolik tak... spojenců ve světě, kteří by jim dodávali nějakou Přesně, hodnou technologii. To je, to je taky pravda. No a ještě jedna věc, která mě zaujala právě v tom rozhovoru s Davidem Grivelem, je věc, která se týká možnosti zandat zbraň. A protože jsme příslušníky toho gerilového hnutí, tak vystupujeme de facto inkognito pro, pro ty vojáky. Nebo naším posláním je nebýt odhalen samozřejmě. Takže v momentě, kdy prej my zandáme tu zbraň, tak ta hra se změní. A je to pro něco, co zatím Far Cry příliš nedemonstrovalo. To znamená mít možnost se svobodně, bez strachu, že kdokoliv tě prostě potká, začne po tobě pálit, tak mít prostě možnost po tom ostrově se projít, pokochat. dělat nějaké aktivity, pokochat se. Proč jo? Ne? A hlavně sám si určit, kdy začne ta akce nebejt jenom prostě opravdu tím terčem pro všechny, ještě navíc třeba, já nevím, kontrolovaný v různých dílech, to bylo vysvětlované různě, ale uh, vždycky ta nepřátelská armáda nebo prostě ty nepřátelé, kteří proti tobě stáli, tak měli dost jasnou představu o tom, kde ty se pohybuješ. Třeba i na nějaký jiný straně ostrova, že na nějaký rádiový vysílání nebo něco takového. A tady to prostě nebude. Takže uh, zase příklad, třeba ty se chceš dostat do nějaký vojenský základny, tak uh, si vytipuješ někde nějaký uh, vojenský vůz uh, nebo prostě nějakou dodávku, jedeš za ní, nikdo tě příliš nepodezřívá, protože prostě po tom ostrově se ty vojenské dodávky pohybují, ale ty v nějaký moment prostě přijedeš vedle, vytáhneš zbraň, zastřelíš toho řidiče, skočíš a nikdo o tom neví. A, jo, to a může vytvářet potenciál nějaký nový situace, Přesně. pokud to je dobře, Přesně. dobře zpracovaný. Uh, o Far Cry 6 se budeme nepochybně bavit ještě během E3. Uh, nepochybně ta hra bude součástí nabídky nebo programu Ubisoft Forward, akce, která proběhne 12. června. Uh, je toho spoustu. Markně uh, Markněte se na videa, pokud se to nesledovali. Ta grafika, si myslím, ať už si myslíme o Far Cry 6 cokoliv, nebo vy si myslíte o Far Cry, cokoliv, tak ta grafika je fakt super. Tam si myslím, že se vývářím podařil obrovský skok kupředu i třeba na detailech obličejů a celkově toho světa. A jo, teď jenom, aby to byla dobrá a uh, nápaditá hra. No, musím říct, že mi pořád teda vrtá trochu hlavou ta skutečnost, že je to tak jako fiktivní ostrov, ale vlastně inspirovaný to... něčím velmi skutečným a vlastně se vzhledem k tomu příklonu, možná jak ještě divočejší, ještě odvázanější akci a la Just Cause, nedivím tomu, že nechtějí být úplně výváři spojování s tím, co se třeba nutně na Kubě děje. Ono by to totiž taky mohlo být vykládáno tak, že zatímco pro nás tady na západě, nebo i když z toho spíš na východě, ale myslím pro lidi žijící ve zbytku světa, je to tak Hřiště, takový sandbox, taková zábava, tak nějaký ty lidi jako uvnitř žijou, tak možná jako z jejich pohledu by to třeba až tak úsměvně působit nemuselo. To, co se v té hře bude dít, a to je potom možná ten důvod, hmm. proč tady se sází spíš na tu jistotu v podobě inspirace, ale líčení z jejich pohledu, něčeho, co není tak úplně podle skutečnosti. Tak pojďme se vydat k další novince, tentokrát to bude poměrně smutný povídání, protože zemřel autor Sibérie Benoá Sokal. Stalo se tak 28. května ve věku 66 let a už ten věk naznačuje, že důvodem byla dlouhá nemoc. Nebylo to z přirozených příčin, Beno Sokal je komiksový výtvarník, scénárista, ale i herní designer, člověk, který určitě budete znát, pokud máte rádi adventury. Tuto zprávu oznámila světu společnost Mikroids, která vydávala jeho tituly, především právě sérii Siberia. Talentovaný Belgičan, jak připomínají samotný Mikroids, byl velmi aktivní na poli videoher přibližně poslední čtvrtstoletí a zanechal v digitální kultuře nesmazatelnou stopu, kromě toho, že pochopitelně působil taky jako komiksový tvůrce. Pokud jde o ty videohry, tak jeho prvotinou byla adventura Amazon z roku 1999, která byla inspirovaná jeho vlastním komiksem, pracoval na ní od roku 1996 ten pravý průlom v přesném slova smyslu, ale představovala právě až kultovní série Siberia. První díl vyšel v roce 2002, určitě není třeba ho zdlouhavě připomínat. Ten nejnovější s podtitulem The World Before má naopak na trh teprve dorazit. Bohužel Benoá Sokal se už týhle tý chvíle nedožije a společnost Mikrojic připomněla nebo vypíchla, že i v posledních měsících neustále na té hře pracoval a tomuhle tomu projektu se věnoval. Benoá Sokal se narodil 28. 1954 v belgickém Bruselu, tady vystudoval uměleckou školu, začal kreslit a působit jako výtvarník pro místní časopis belgický Sivre v roce 1978, vytvořil pro něj a pak nadále tvořil například komiksovou sérii Inspektor Canardo, kromě spolupráce s Mikrovic, pak založil společně se svými kolegama i vlastní herní společnost, takže namočil se do těch videoher opravdu významně, podobně jako třeba Tom Clancy, zmiňuji tedy mm -hmm. zase člověka, který vyšel z úplně jiného podhoubí, i když se samozřejmě taky jako kreativně velmi nadaný. Ta jeho společnost se dnes v Belgii, ale ve Francii, bylo to studio White Birds Productions a fungovala od roku 2003, jak vás asi napadne, specializoval se především adventury. V rámci tohoto týmu Benoit Sokal a jeho kolegové vytvořili hry jako Paradise, Sinking Island nebo Nicopol Secrets of Immortals vás bez Mikroids ale nepřerušil ani během této štace, protože Mikroids vydávali například zmíněný Sinking Island a nadále byli v kontaktu a spolupracovali. Pařížský tým zaměstnával okolo 25 lidí, byla to samozřejmě menší firma a kvůli finančním problémům přestal fungovat už v roce 2011. Nevydali jenom ty, nebo nevyvíjel jenom ty hry, který se jmenoval, měl tam nějaký zrušený projekty a pak něco na handheldy a mobily. Samozřejmě ten kompletní průřez si možný dohledat si na internetu. a Sokal je za jednoho z prvních komiksových autorů, který se naplno v této podobě pustil do světa videoher a to na různých frontách, právě nejen jako výtvarník, ale jako scénárista a posléze i jako... Um designer, game director, prostě skloubil v té své osobě několik různých funkcí a roli Jednu dobu působil dokonce jako umělecký ředitel samotné společnosti Microids, jako art director. Navzdory úspěchům v tomto světě z jedniček a nul, v tom našem oblíbeném digitálním světě, ale připomíná společnost Microids, tenhle ten mnohostranný talent nikdy neopustil ani ty své kořeny a nadále tvořil komiksy, publikoval nový kreslený příběhy. Během své kariéry Benoît Sokal obdržel několik cen, několik prestižních ocenění, jeho tituly konec taky. Společnost Mikrois vyjádřila hluboký zármutek na touhletou ztrátou, vyjádřila soustrast rodině i přátelům Benoá Sokala. No a společně s nimi truchlí přirození i fanoušci, kteří si jeho práci, jeho život připomínají například na sociálních sítích. Já jsem o víkendu, kdy jsem tuto zprávu psal, v rychlosti brouzdal na Twitteru, na Facebooku, viděl hmm. jsem, že se objevují různé um, ukázky z jeho videoher, scény z jeho videoher, prostě připomínky a oslavy jeho práce a jeho života. Závěrem můžu jenom dodat, že si můžeme přát, aby Siberia The World Before, tedy ten nejnovější díl, který stále není dokončený, se stala tou pokud možno nejlepší o slavou jeho života a jeho práce, aby se vývojám vřům podařilo i přes jeho absenci u toho finále dotáhnout ten projekt do zdárného konce. Sokalovi výrazný světy a postavy, ale jak jsme připomínali hmm. v tom našem nekrologu, dá se říct, budou určitě žít dál a samým závěrem bych určitě vypíchnul, že Sokalovi vděčíme i za to, že pomohl žánr adventur jako takový uh, podržet nad vodou. V té nejtěžší době, v době, kdy jim mnozí škarohlídi předvídali úplný zánik, určitě si na to sám vzpomínáš, byl to tak ten přelom toho tisíciletí a první roky toho nového tisíciletí, kdy opakovaně se objevovaly takové ty zaručené zprávy a zkazky, že po k adventury jsou naprosto mrtví, přebitý akčníma adventurama i úplně jinýma žánrama nebo novými technologiemi, že to je něco, co se už nikdy nevrátí. Vyvinuli se, nepochybně, ale to, že Benoá Sokal, ale i další jeho kolegové, jako Charles Cecil a podobně, vydrželi tuto těžkou dobu, kdy se ty hry neprodávaly, nebyly populární, sbírali třeba dobrý známky, ale nebyly mm -hmm. komerčně vnímaný jako mainstream, pomohlo, aby se ty adventury mohly přerodit, částečně ve věci, jako jsou dneska populární interaktivní filmy. takže můžeme na Sokala určitě pohlížet jako na člověka, který zašel z komiksu, s videohrama neměl na začátku vůbec nic společného, ale pomohl jeden žánr nebo minimálně subžánr nejen obohatit o svoji tvorbu, ale udržet ho v té nejtěžší chvíli naživu. živu. Hmm. No, těžko se mi navazuje, ale bohužel svět se točí dál, nebo možná bohu dík, a proto se pojďme bavit o dalších informacích ohledně Switche Pro, nebo domělého Switche Pro, protože ta konzole pořád ještě není oficiálně představená. Minulý týden Bloomberg přinesl zprávu, že na to představení má dojít ještě před E3. Tím důvodem mělo být to, aby mohli vydavatelé a výváři třetích stran otevřeněji mluvit o titulech, které chystají pro Switch a potenciálně pro Switch Pro. No a teď na ty Informace z minulého týdne navazuje španělský magazín Vandal. Ten přináší, on říká, exkluzivní informace. Tím zdrojem má být výrobce blíže nespecifikovaný výrobce periferií pro Nintendo Switch v Asii. A ty informace, které Vandal získal, tak se týkají převážně vzhledu nového switche nebo vylepšeného switche, čili nezachází do nějakých technických podrobností, ale jsou to informace, které by potřeboval případný výrobce periferií přesně o tom, jako kde dát nějaké joycony nebo prostě nějaké další věci, jako jsou obaly a podobně. No a ty informace vlastně nejsou vůbec špatný, do určité míry potvrzují to, co říká Bloomberg, ale někde zase malinko trochu ten pohled posouvají nám. Začneme tou podobou konzole. Magazín Vandal neříká nic extra nového. Potvrzuje v úvozovkách, když to řekneme takhle, že nový switch bude mít sedmipalcový OLED display. To je něco, co už jsme slyšeli. Uh, měl by tedy nahradit ten dosavadní 6,2 palců velký LED display, nebo prostě LED. Uh, ten display má mít menší rámeček kolem dokola, protože velikost toho zařízení má být očko, cca, stejná, jako aktuální Switch, ale právě tím, že to bude menší rámeček, tak to údajně působí jako mnohem větší zařízení. Je to samozřejmě nějaký pocit, ne všichni takhle můžou mít, ale uh, něco, co se Nintendo mělo uh, podařit. Uh, Přepracováním měl projít stojánek, když si vzpomenete na to, jak malinkatý stojánek je na Nintendo Switch, jak takový vratkej docela, jak na té jedné straně, tak to bylo asi žádoucí a designéři Nintendo měli nebo mají přinést stojánek, který vypadá třeba jako na tabletu Microsoft Surface Pro, což je tedy stojánek po celé šířce těch zad, takže takový vyklikávací, takový stabilnější. Stojánek byl úplně z pekla, nebo je úplně okay, já jsem nechtěl být úplně takhle, ale jo, bylo to, to jedna je krat, nej, jedna z největších slabin celého toho mě, zařízení. Jak to bylo jako na kraji, tak prostě tady jako na té druhé straně se toho... Nestabilní jako, a ještě ta samotná ploška hrozně měká, prostě přesně. jako samo o sobě, i kdyby to stálo uprostřed, to nyní nedává příliš stability. A teď já vím, že Půlka lidí mi, na, mi řekne, to jako farušku, ne, to je úplně perfektní, já to mám prostě na Titanicu, když se potápím a perfektně na tom jako hraju, prostě nikdy se mi to nestalo, že by mi to spadlo, ne, je to nestabilní a to, okay. že to je na straně jo. a ještě je zatím schovaná ta karta, no, no, prostě. tam budu pokračovat, ano, je zatím schovaná, uh, schovaný slot na uh, micro SD kartu, u té stále, ještě aktuální revize Switche, je ta kartička ze spodu se, se strká, což není úplně takový jako user-friendly. Ergonomicky na druhou stranu tu kartu často nevyměníte, takže to jako tolik nevadí, ale prostě je schovaná pod tím. Teď by měla být schovaná taky, takže stále by ten krytý měl, nebo kryt, ten, ten stojánek by měl nějakým způsobem překrývat, ale má být na boku takže už ne ze spodu. OK, tak to má být nějaká změna. Dál se taky magazín Vandal vyjadřuje k novému doku, k nový dokovací stanici. Na téma toho doku tady přicházely různé spekulace, jakože třeba ten dok má být samostatnou nějakou podpůrnou výpočetní jednotkou, kdy když do toho zasadíme tu konzoli, tak ještě bude mít moci lepší výkon a na televizi nebo na nějaký monitoru zobrazovat prostě tu hru ve vyšším rozlišení s nějakými lepšíma efekty, nebo plynuleji, zkrátka. O tomhle Vandal nic neříká, jenom říká, že ten dok je o trochu větší, ale zase ne nějak výrazně mají na něm přibýt dva USB porty 3.0 rozhraní, klasický USB A porty, takový ty největší, a taky tam má být Ethernetový port, což je možná vítanou záležitostí vzhledem k tomu, že ta Wifina v tom zařízení neříkám, že nefunguje, ale prostě když stahujete třeba velkou hru, mě se stalo u toho zaklínače třeba, tak a, se to prostě různě přerušovalo a muselo se to jako obnovovat a restartovat. Tak Ethernet by mohl být docela dobrý. No a to jsou věci, které ale tak nějak pořád jdou ruku v ruce s tím, co už tak různě zaznívalo. Některé jsou trochu nový, někteří jenom malinko něco upravují. Poslední informace od magazínu Vandal je ale pro nás v Evropě dost důležitá, pokud je to pravda, protože na rozdíl od Bloomberg, který tvrdí, že by to zařízení mělo přijít někdy na přelomu září a října už, tak Vandal říká, že v Evropě. Dřív než na konci listopadu to nebude. Takže je dost možné, že tam bude nějaký posun a že zatím tedy uh, stojí všechny ty problémy, které jsou s nedostatkem čipů a obecně prostě s tím, že se úplně tomu hardwareu nějak nedostává. No a uh, ačkoliv ty zprávy nějak spolu nesouvisí, jako nepřicházejí společně, tak ale týká se i ta druhá taková drobná novinka, právě vylepšený verze Switche Pro, a to, že se mělo to zařízení objevit na krátkou chvilku ve veřejné části databáze mexického Amazonu. Uh, existuje z toho screenshot, má ustřiženou horní část, takže není vidět adresa a na tom screenshotu není vůbec nic, kromě nápisu toho, jak se má údajně to zařízení jmenovat. A má se údajně jmenovat New Nintendo Switch Pro což jako je použití slov, který mě u Nintendo tolik když si vzpomeneme na to, jak byly pojmenovány ty různé revize 3DSK a, a novýho 3DSK a tak dále. Na druhou stranu je tady spoustu komentujících a diskutujících, kteří to dost pochybňují. Říkají, hele, tohle spíš vypadá, a zvlášť, že nevidíme tu adresu, že se tady někdo pohrál jenom s takovými těma uh, pro výváře, třeba v Chromu, jak jsou mm -hmm. a podobně, trochu to upravil, chce být zajímavý, ale zase na tohle přicházejí určitý jako důkazy, že to skutečně nějakou adresu mělo, ta je teďka teda ale 404, prostě nedostupná, protože mělo dojít v podstatě i hned obratem k smazání toho nebo znepřístupnění toho zápisu z databáze. Někdo odkazuje i na webový archiv, ale ten neukazuje žádný výsledek, takže nevím moc, co to je jako za důkaz. Čili tohle bych bral trochu, trochu s rezervou a jak říkám, vlastně tam nebylo uvedený nic, jako ani cena, tady akorát víme, nebo víme, Bloomberg říká, že to má být víc než 299 dolarů, ani žádný datum uvedení, takže bude muset počkat. Ale údajně tedy v horizontu nadcházejících dní bychom se měli dočkat alespoň nějakého základního představení s tím, že pak Nintendo o tom má mluvit na vlastní prezentaci, která ještě nebyla oznámená, ale proběhne podle Eurogameru. Zatímco smrt Benoa Sokala mi způsobila o víkendu docela nepříjemný šok, na druhé straně jsme se dověděli zprávu, která mě překvapila taky, ale příjemně. Roberta a Ken Williamsovi oznámili, že dělají novou hru. Řeč o zakladatelích společnosti Sierra, kteří se vracejí oficiálně z důchodu a naskočí zase do videoherního světa, který mu dali s Bohem už někdy v 90. letech. S touto informací přišel jako první poměrně nepravděpodobný zdroj, nebo zdroj, který byste asi nečekali. YouTubeový kanál a autor Space Quest Historian, který se věnuje tomu, co asi už ta samotná přezdívka předznamenává. A ten uh, oznámil, že dostal tip ze všeho nejdřív. Uhum. Že dostal tip, že Roberta Aken Williamsovi, kteří v roce 1979 založili společnost Sierra, takže se mají vrácet, vrácet a vrátit do videoherního průmyslu a že na něčem pracují. Lépe řečeno, proběhlo to zjednodušeně řečeno tak, že se mu ozval někdo, kdo tvrdil, že jejich kolegou, a že s jejich pověřením má dát nějak světu na vědomí, že to začínají komunikovat. To autorovi toho kanálu přišlo poněkud zvláštní, divný. Ta sama zpráva, že by se mohli vrátit, a ještě ty okolnosti, za kterých se to dověděl a proč vlastně byl kontaktován. Mm -hmm. Právě on On to není velký kanál, má přibližně 5000 odběratelů, pokud se nemýlim, sledovanost okolo jedniších jednotek tisíc, čímž mu nějak neubírám na relevanci. Občas to tak bývá, že když se věnuješ nějaký specifický disciplíně, že nemusíš svýma statistikama bořit zrovna internet, ale to neznamená, že nemůžeš být nejlepší v tom daném oboru. Space Quest Historian ale se nespokojil jenom s tím, že by třeba zapochyboval, ale nakonec se po nějakém váhání rozhodnul kontaktovat samotného Kena Williamse a ten mu tuto tu informaci následně potvrdil. Dlouho se přitom i podle jejich prohlášení zdálo, jak jsem říkal, že se do herního průmyslu nemají ten nejmenší zájem vrátit. I to je důvod, proč si ten domělej autor myslel, že spíš jde o nějaký hoax, že ta zpráva není pravdivá. Na nějakém tajném titulu, podle tohoto překvapivého zjištění, tahle dvojice pracuje přibližně půl roku. Nejsou sami na to, ale mají dělat v nějakém velmi malém týmu, v nějakém velmi úzkém okruhu. Víc toho momentálně prej nejsou připraveni říct. Přesto těch střípků a informací je vlastně už v tuhle chvíli docela dost. A oficiálně se ten titul má oznamovat, představovat formálně za měsíc až za dva, kdy se dovíme další podrobnosti. Jasně. Momentálně musíme vystačit například s informací, že nějaká hra existuje a pracuje se na ní. Autoři by přitom ale mohli být, dá se, dál. Než by třeba nasvědčovalo ta sama skutečnost, že se o té hře bavíme teďka vůbec poprvé, protože už Ken Williams prohlásil, že v červenci nebo v srpnu chtějí nabírat beta testy. A že ten titul by mohl výjít někdy k koncem roku. Což ale na druhé straně naznačuje, vzhledem k tomu, že víme, že se na něm dělá přibližně půl roku, že by to mohl být nějaký menší projekt. Něco pro mobily, logická hra spíš než nějaký velký, ambiciozní titul, nebo možná i třeba remake nějaký starší hry. O tom v tuhle chvíli můžeme jenom spekulovat. Podle Kena Williamse jde v každém případě o single singleplayerovou hru a připouští, že původně chtěl udělat rovnou něco pro víc hráčů, něco ambiciozního, něco, co by zase jako prolomilo ledy, ale pak jako tenhle ten svůj nápad nebo názor trošku musí zrevidovat, říká, věřím v postupný rozvoj, že se nejdřív musíte naučit prostě po čtyřech, pak po dvou, pak běhat, tak jsme si řekli, že přídem s něčím jednodušším, tak jak jsme tady ostatně předvídali i my, a až v tom dalším projektu, že by se pustili do něčeho složitějšího i technicky. Na druhé straně Ken Levin říká, že s ohledem na to, co tady teďka zaznělo, připouští, že některý lidi by mohli být třeba tím výsledkem trošičku zklamaní, ale poznámenává, že když je věc zábavná, když je ta hra zábavná, tak by nakonec mělo to být to jediný, na čem záleží, že by nemělo být důležitý to, jak ta hra no. úplně vypadá nebo jak je velká, ale ta zábava vlastně. měla být na prvním místě a on může prej už tuhle chvíli říct, že ta novinka zábavná bude. Mohli klást otázku, proč takovýhle velký comeback není třeba avizovaný s větší pompou. Proč se o něm dovídáme až teď takovýmhle zvláštním způsobem. Důvod, proč dosud drželi tenhle ten projekt pod, pod pokličkou, je skutečnost, že Ken Williams chtěl mít podle svých slov možnost ten projekt kdykoliv zrušit. Nebyl si totiž údajně vůbec jistý, že možný i v tuhle dobu, v moderním světě v roce 2021, jednoduše řečeno, udělá dobrou hru s malým týmem, ale k vlastnímu příjemnému překvapení zjistil, že dělají pěkný pokroky, líbilo se mu to, jak jim šla práce od ruky, a rozhodl se, že i když je to takový jako polovičatý způsob, mm -hmm. takže už s tím můžou jít ven, protože si je jistý, jako že něco z toho nakonec bude. Samotný Ken Williams, ten projekt vede a dělá na něm jako programátor. Roberta Williams má hředávat vizuální styl a nějakou myšlenku aby být jako nějakou hybatel. Hmm. Těch, těch duchovních věcí a navzdory tomu, že možná nepůjde nakonec o klasickou adventuru, jak jsme na úher od série zvyklí, by to mělo být něco v duchu Siery. Závěrem jenom doplním, že tato společnost vznikla v roce 1979, tak už tady zaznělo, šlo o průkopníky grafických adventur, celá ta firma nejen Williamsovy stály za sériema jako Night's Quest, Space Quest, Police Quest, Gabriel Knight, Leisure Suit Larry a řadou dalších slavných titulů. Tato manželská dvojice patřila mezi nejvlivnější osobnosti osobnosti svý doby, převážně v 80. letech, první polovině 90. let, dalo by se skutečně říct, že to byly ikony videoherního průmyslu, jo. tak jak dneska bychom na ně nahlíželi. Jsou držiteli mnoha ocenění, pár let zpátky získali třeba cenu za celoživotní přínos nebo za svůj přínos videohrám na The Game Awards, bylo to asi roční 2015 nebo 2016. A jak jsem říkal, tu tu profesi ale už opustili někdy koncem 90. let a mm -hmm. nic nenasvědčovalo až dosud tomu, že by se k tomuhle tomu řemeslu mohli vrátit. Tak jsem Zajímavý na jejich návrat je velmi zvědavý protože kolikrát to bývá hodně takový jako osvěžující, když někdo, kdo takhle výrazně posunul, oni skutečně jako uh, se podíleli na té evoluci videoher jako takových, nejen adventur, tak když se po tak velký pauze vrátí, co to může znamenat? Rozbije si v úvozovkách hlavu o to, že už nedrží ten kontakt s tou dobou, anebo dokáže prostě díky tomu, že si hmm. právě dal odstup přijít znovu s něčím, co on třeba hráče osloví. Těším se na ten výsledek, ať už to bude cokoliv. Nápodobně, taky. Snad nenarazí třeba jako autoři uh, série Total War z studia Creative Assembly. Uh, ti totiž oznámili minulý týden, že ukončí podporu Total War Three Kingdoms. Uh, hra, která vyšla před necelými dvěma lety, uh, má skončit uh, s pečem 1,7. Todle uh, toho výváři z Creative Assembly oznámili ve videu, ve kterém vysvětlují, že prostě na čase se přesunout k nějakému dalšímu projektu, že ten projekt už je v předprodukční fázi, takže už na něm začali pracovat a potěšili nebo chtěli potěšit fanoušky právě Three Kingdoms, týdlectví zajímavé části, uh, tím, že se ten projekt novej má pořád týkat týdlectví legendy. Uh, o těchto třech královstvích, uh, o tom, co jsme tady popisovali v naší recenzi, tomu jsi to uh, hodnotil. Takže. Uh, ta informace vlastně vypadala docela neutrálně. Výváři skate Assembly byli řekli, uh, přes no, necelý dva roky jsme tu hru podporovali, máme tady nějakých 7 DLCček, proto vyšlo, teď ještě vydáme ten patch, opravíme nějaké chyby, no a pak se přesuneme k něčemu dalšímu. Jenomže to netrvalo ani několik dní, kdy se fanoušci docela zbouřili, a vůbec se jim tenhle přístup vývářů z Creative Assembly nelíbí. Uh, říkají, že v té hře je pořád spoustu neopravených chyb, a že ten patch je s největší pravděpodobností neopraví, že prostě neodstraní. Takže ta hra uh, ukončí uh, tu svou podporu v době, kdy nebude ještě zcela bezchybná a, a zcela funkční. Naraží taky na spoustu nesplněných slibů, který vyváři různě dávali v podobných videích, v podobných prohlášení. Někdy to byly konkrétní věci týkající se třeba toho, kde se budeme pohybovat, takže rozšíření o nějaký nové místa. Někdy to byly takové nekonkrétní sliby, jako že tam něco přidají a pak tedy nakonec na to nedošlo. A hráči to vyjadřují tím svým obvyklým způsobem a to, že si vzali Kingdom Kingdoms dohledáčku na Steamu a začali tam posílat negativní recenze. Takže z převážně kladného hodnocení ta hra na tom nebyla vůbec špatně, pořád existovala víra, že skutečně dojde i prostě úpravě těch nejdrobnějších chybek a bude to pěkný díl v rámci celé této košaté série, tak z převážně kladnýho to během chvilečky spadlo na převážně negativní a tam ty hráči nekončí. Jednotlivý DLC, který proto vycházeli a který mají to hodnocení na Steamu taky, jsou taky pochopitelně pod útokem z těch review bomb a tam se dostávají některé hodnocení i do toho extrémně negativní, takový to mm -hmm. úplně nejvíc záporný, co jde. Protože v té review bombě jsou asi fanoušci poměrně organizovaní, zatímco těch počet třeba těch Vy který ty, Jasně. na ty DLCčka měly, byl asi nižší než u té plné hry. Nepochybně, přesně, takže asi jde dojít tedy k tomuhle tomu spíš ještě negativnějšímu výsledku. Samozřejmě ty mechanismy z týmu to jsou schopný označit za ten review bombing, mm -hmm. ale pořád tam zůstává uh, to hodnocení, pokud si to nepotlačíte sami nastavením globálním toho týmu, takže pořád to je vidět, pořád je to prostě určitý signál vyslaný uh, směrem k vývojářům a nekončej ti uh, fanoušci a hráči jenom u těch DLCček, ale pokračují ještě dál, uh, taky k Total War, Warhammer 2 a tam taky posílají negativní recenze. Že prostě se jim tenhle ten přístup nelíbí, dávají to najevo. Výváři z Creative Assembly se k tomu zatím ještě nějak nevyjádřili, i když v těch jako předchozích vyjádřeních a tak dále, ty komunitní manažeři prostě furt říkají, že jsou otevřený a diskutují na, na různých kanálech, na Discordu, na Redditu a že budou dál poslouchat tu komunitu. Tak teď jsem jako zadavě, jak na tohle budou reagovat, protože je to poměrně silný, Oni se s tím nemusí vůbec nic dělat, vůbec se s tím nemusí lámat hlavu, i když to může uškodit jejich reputaci a myslím si, že to spíš nenechají bez odezvy. Na druhou stranu, jako jsou to dva roky a to prostě není paradox, který jede sedm let, jo, svoje, svoje prostě uh, podpory těm jednotlivým titulům, takže mně to vlastně nepřijde jako úplně podpásovka. Jo, ta hra, jestli má nějaký chyby, OK, bylo by fajn, aby se to opravilo, ale prostě ne všechno live service a proto je někdy docela zajímavý číst, že jako lidi nadávají na live service hry, který tady jsou s námi prostě x let a nikam se moc neposouvají, jenom tam přibývá obsah a z druhé strany, když jako má přijít něco nového a výváři slibují, že to bude trochu inovativní a, že, a že, že, to prostě posune tu legendu někam dál, tak se to zase vlastně hráčům nelíbí. Tak ty Jo, je to takový hodně zvláštní, každopádně takový momentálně stav kolem Total Waru. U strategií zůstaneme i v případě další novinky, podíváme se na Tycoon, nový Tycoon Two Point Campus. V této hře si postavíme svoji vlastní univerzitu, ba co univerzitu, celý univerzitní areál. A jedná se o další únik z Microsoft Store, ta hra nebyla oficiálně oznámená, oficiálně představená, vývojáři z Two Point Studios o ní dosud nemluvili, je to absolutní novinka, o níž se prostě svět dověděl tímhletím neúplně formálním způsobem, nebo mm. ne úplně, možná tím nejlichotivějším způsobem, tím, že se ten scénář opakuje, tak je sice fajn, že se tu a tam dovíme něco v předstihu, na druhé straně to možná uh, ubírá trošku jako kouzlu, pompě, té slávě toho momentu. Úkolem hráče, jak jsem říkal, bude postavit vlastní univerzitní areál. Za touto hrou stojí výváři Two Point Hospital, to už vám určitě došlo, jedná se o další tycoon a hru bude opět vydávat společnost Sega, která konec konců ten tým vlastní od roku 2019, Two Point Studios, jinak založený v roce 2016 a vedou ho bývalí zaměstnanci týmu Bullfrog nebo Lionhead, pochopitelně jsou tam i jiní lidé, ale ti představitelé, Jasný. ano, to jsou ti veteráni, kteří stáli i za jinýma slavnýma tajkunama minulosti. S jistotou díky Microsoft Store víme, že tato novinka zamíří na PC, Xbox One i Xbox Series. O dalších platformách se pochopitelně Microsoft Store nezmiňuje, lze ale s úspěchem předpokládat, že se hra objeví i na Playstationu, i na Switchi, i s ohledem na to, že Two Point Hospital, byť se spožděním, tam taky Zamířil, protože ta hra původně vyšla na Windows, Mac a Linux a těch konzolových hmm. portů jsme se dočkali přibližně o dva roky později. Máme vybudovat univerzitu, říkají výváři, o jaký jsme vždycky snili, To znamená nepostavit jen jednu jedinou budovu nebo nějaký komplex budov, ale celý ten akademický areál. To znamená, že se budeme starat nejen o interiéry, ale taky o ty pozemky přilehlé, na kterých ty jednotlivé domy stojí. A s tím se pojí všechno prostě budování cestiček, nějakých zákoutí, laviček. No prostě možná to bude mnohem hmm. komplexnější což by si samozřejmě ta strategie zasloužila zase trochu rozšířit ty možnosti. To nejlepší ale má přijít podle samotných vývářů, pokud jde o téma. Ono totiž není jenom jedno. Nestavíte prostě jenom jeden nějaký klasický univerzitní kampus, protože vy můžete spravovat nějaký velmi atypický univerzitní prostředí nebo školní prostředí obecně, tak jak se to asi na tyhle autory sluší a patří, aby to bylo patřičně odlehčený a zábavný. Můžete tak vybudovat například školu pro rytíře nebo kuchařskou akademii a to jsou jenom dvě z mnoha témat, které tam hmm. pravděpodobně budou různorodý, prostě bláznivý, to si myslím, že v tomhle ohledu by ta hra mohla být velmi, velmi zajímavá. V každém případě si ale budeme počínat v některých těch základních rysech podobně, to znamená, musíme vybudovat to zázemí základní, musíme najímat zaměstnance, Musíme udržet všechny spokojený a musíme se taky starat o dobrý mezilidský vazby, tak aby nám to nikde nedrhlo. Já myslím, že to platí pro školy a nejen ty vysoký, stejně jako pro nemocnice, že jo. prostě to bude hol základ, aby tam ty lidi se nějak snesli. Profil na Microsoft Store byl aktivní několik hodin, těsně předtím, než jsme se pustili do natáčení tohoto novinkového souhrnu, tak zmizel. Ta už není k dispozici. Ano, to je novinka, obvykle to trvalo několik dní, případně se nedělo Nikdy. vůbec nic. My můžeme v tuhle chvíli zkusit jenom hádat, uh, zaj dlouho bude hra představená oficiálně, ale stát by se tak klidně mohlo až na některý z těch černových akcí. Vůbec by mě to nepřekvapilo, hmm. že ten k tomu úniku došlo až s takovýmhle předstíhem konec konců těsně před tou E3, Summer Game a dalšíma akcemi. Už si obvykle ty vydavatelé ty hry jako drží, nebo ty informace o jo. nich a prostě šetří si je pro tu tu příležitost. K dispozici, kromě toho popisu, který jste tady slyšeli, máme i první screenshoty, ty jste pravděpodobně během toho mého sledování mohli si taky prohlídnout. Svou první hru Two Point Studios vydali v roce 2018, to byl ten Two Point Hospital, jak jsem říkal, Windows, Mac a Linux, o dva roky později z konverze pro P4, Xbox One a Switch a šlo o duchovní nástupce Team Hospitalu, který se setkal s velmi vřelým přijetím u kritiky, ale i u hráčů. Hra se navíc pravidelně rozrůstala o nový obsah a právě v tomto bodě, co se týče těch DLCček, mm -hmm určitě asi všichni cítíme, že by Two Point Campus mohl mít ještě větší potenciál podobně jako třeba yes. na Mátkou, víc to není stejný, stejný žánr, jo? série Sims, že bychom na to, na to téma té školy mohli prostě lepit další a další bláznivý témata, prostě sci-fi, fantasy, takový, makový, všechny možný obory. Harry Potter. No, to jenom ten pohled na ty rytíře už mi to trochu připomněl ty hrady a tak, a prostě nějaký rytířský klání. No. no mohlo by to být moc pěkný. nějaký licencovaný věci přesně, jen hry Potter, že by tam dorazili úplně živě si to dovedu představit. Nebo třeba pravá blondinka, Ta taky pohybovala na půdě právní. Ne, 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 no a nebo, nebo no. letuška první třídy. Taky že by si měl prostě ano. školu prostě pro letecký Ne, Třeba pro letušky, ale pro piloty, to by bylo dobrý. No, tak budeme snít než to Vojenská akademie, policijní akademie, Point falešný. Nevím, prostě. Univerzita Dobře. Dobře. Top Gun. Tak uh, pojďme dál. Pojďme k jízdnímu řádu. Něco se nám tady seběhlo, tak uh, to vezmu. Tak sice trochu telegraficky, ale jsou to docela zajímavé věci. Hnedka ta první, uh, ta by měla natknout všechny, kdo mají rádi virtuální závodění po tožmo sérii Assetto 2. Uh, společnost Digital Bros, což je mateřská společnost 505 Games, a taky vyvážou Skunos simulací, uh, oznamuje plnohodnotný pokračování Assetto uh, Assetto Corsa 2. Ta hra dorazí v roce 2024, takže v tuhle chvíli nemůžeme poskytnout žádný obrázky, videa, trailery, data a tak nic takového. Ale v prezentaci, která sloužila investorům a zároveň taky jako prezentace s finančníma výsledkama, tak prostě slibuje tuhle záležitost na rok 2024. Opírá se o to, že značka asetokorza korza je velice silná, dokázala zaujmout už 12 milionů zákazníků v rámci těch jednotlivých her, který k tomu byly k dispozici. A ta novinka, ta chystaná hra, bude těžit naplno z licence na GT vozy, takže tam bude Ferrari, Lamborghini, McLaren a spoustu dalších, samozřejmě. Výváři s tebou vysokou simulace. Obrovský důraz na detaily okruhu, uh, ty budou laserově skenované, uh, všechny okruhy, které tam budou, takže tohle je docela fajn. A hra vzniká na Unreal Engine 4. A já jsem tak jako překvapený, proč vlastně už ne na té 5. Hmm. Ale 4, takhle to oficiálně zní, ono se to asi bude dát vyměnit nebo nějakým způsobem posunout třeba v průběhu toho vývoje. No a nad rámec tohohle, toho plnohodnotného pokračování, vzniká ještě mobilní verze, mobilní hra, ta by měla být v roce 2021, tedy letos, už v létě. Jsem zvědavý, jestli se bude ovládat aspoň dvouma čudlíkama. Třeba. Ne, ne, že bych to přál, samozřejmě, asi to korze simulaciony, ale uh, měli jsme tady třeba uh, Project Cars mobilní a to nedopadlo úplně dobře, pokud si vzpomínáte. Jdeme dál, jdeme na knockout City, vybíjenou, kterou jsme tady nedávno uh, streamovali a hráli. Uh, do 30. května uh, si jí mohli hráči vyzkoušet zdarma. Hrát ji zdarma v rámci trialu, uh, deset dní po vydání, tak aby prostě hezky výváři nalákali ty fanoušky, ale pak museli. V v případě zájmu, ti hráči zaplatit, zaplatit prostě 20 euro a, nebo 20 dolarů a dostat se do té hry tedy standardním způsobem, případně mít předplatný Xbox Game Pass Ultimate nebo EA Play. Teďka to ale výváři udělali ještě trochu jinak. EA se zasadila za to, že budete moci hrát zdarma vlastně pořád, dokud nedosáhnete 25. level. Je to docela zajímavá strategie, vzhledem k tomu, že je to multiplayerová záležitost. Potřebuje ty hráče, nemůže si úplně dovolit o skokově přijít, takže třeba na rozdíl od Rocket Arena, která jako se snažila být dost trsná v tomhle a opravdu chtěla nechat ty hráče zaplatit, aby si mohli zahrát, tak tohle beru jako možná poučení nebo nějaký výsledek toho, toho, toho poučení. A samozřejmě, jo, bude zajímavý to sledovat v porovnání s jinými podobnými hrama, jako je Destruction All-Stars, jako byly Fall Guys nebo jsou Fall Guys stále, hmm. jo, a tak dál. Takže jsem zvedavý, kam to vlastně dojde, protože ta hra samotná je dobrá, ale umím si představit, že prostě třeba ne tak lákavá pro ty lidi, kteří si to nevyzkoušejí hmm. nebo nebudou se moc vyzkoušet po nějakou delší dobu, aby ty peníze skutečně utratili v té hře. Tak no, přijde to vlastně jako, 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 dobrý, dobrý krok. Lepší, než kdybyste tam nakonec hrál proti botům. Dobře, ano, Jirko, protože Jirka ví, co bude pokračovat, tak ano, pokračujeme už s Destruction All Stars do uh, níž, které do této hry, přibudou boti. Jirka je úplný jasnovidec, úplná, úplná jak se jmenuje, Sybila, nebo, nebo, kdo to předpovídal. Uh, výváři uh, hry Destruction All Stars to vysvětlují tak, že ačkoliv tu hru údajně hraje pořád dost lidí, tak se samozřejmě združují v nějakých jako větších takových celcích a ty špičky toho, kdy tam skutečně máš ty protivníky a párují se s nimi do toho zápasu, tak logicky nejsou rozprostření po celých 24 hodinách, ale jsou tady prostě hráči z různých regionů, kteří tam chodí mimo tu špičku, takovou tu globální, a ti nějak jako narážejí na to, že prostě se jim to nepáruje a prostě ti hráči nejsou. No a uh, když to hra takhle zjistí a vyhodnotí, že třeba chybí jeden, dva, tři, tak to prostě doplní botama, tak aby ty hráči nečekali v tom lobby, aby nečekali na matchmaking a prostě budou se tam prohánět botové. Uh, jediný, co říkají výváři Destruction All, All Stars, nebude se to týkat kompetitivního režimu. Logicky, tam prostě potřebuješ mít ty živý proti hráče a tam to prostě bude platit. Čili pokud budete chtít hrát, uh, máte hrát ve špičce, když tam je spoustu hráčů nebo prostě čekat. To je teď v tuhle chvíli nějaký status quo. Výváři říkají, že nad rámec samozřejmě tohohle z toho přidání těch botů, tak tu hru neustále mění, upravují, přepracovávají na základě nějakých ohlasů těch hráčů, samozřejmě i na základě toho, co si oni sami vyhodnocují. Mluví například o tom, že vylepšují nárazy do těch protivníků, aby to prostě líp působilo, nebo aby nedocházelo k nějakým chybám, chybovým nárazům. To je, to je něco, co, co tu hru taky třeba do určité míry mohlo trápit chystá je přepracovanou grafiku některých efektů a schopností těch jednotlivých All Stars, těch jednotlivých postav, které tam jsou. A celkově se tedy snaží udržet tu hru, já nechci říkat naživu, aby to neznělo tak úplně jako kriticky, ale vyšla 2. února. Moc se o ní nemluví, neříkám, že nikdo nehraje, ale tohle to není asi úplně hmm. jako pozitivní ukazatel. Tak uvidíme, jak dlouho tady s náma bude, ale to je prostě úděl takových titulů, který jako jsou propracovaný, zábavný, možná jim třeba trochu v tomhle případě chybí ten obsah, malinko, Určitě. ale Prostě nepřežijou, protože té konkurence je tolik a mnohdy je dostupnější, no, že to fakt no, není jednoduchý. jenom nad průměr nestačí. Nebo tak, nadprůměr. Přesně, přesně tak. Další věc ta se týká uh, nové prezentace, kterou si můžeme zapsat do nějakého programu prezentací uh, někdy v období E3. Uh, tady se bavíme o společnosti Koch Media, která bude mít svůj Koch Prime Time 11. června v pátek. Vlastní prezentace. Zatím neznáme žádný detaily o tom, co by se tam mělo ukazovat. Samozřejmě můžeme tady začít sypat ty jednotlivé tituly, který Koch Media, respektive Silver má, má, má pod sebou. Jsou to hry jako Saints, nebo série jako Saints Row, Metro, uh, taky třeba Dead Island 2, uh, nebo taky třeba uh, můžeme dál jít třeba až jako do české klubů a highu jako třeba Warhorse, ale nebudeme zabíhat do nějakých detailů. 11. června v pátek budeme to sledovat. Koch Media, vlastní prezentace. No a poslední věc v jízdním řádu se týká Flight Simulatoru, protože Flight Simulator se dočkal updateu od vývářů ze studia Asobo, který snížil velikost té instalace na disku ze 170 aktuálních gigabajtů, 150 až 170 GB na polovinu, nebo na víc než, na, pardon, na méně než polovinu, na nějakých 83, 81 GB záleží prostě pod podle, těch jednotlivých instalací. Výváři nějak nevysvětlili, jak toho dosáhli, takže Nemluvím o tom, jestli nějaký data tam prostě nejsou, nebo se budou stahovat jenom, když je budu potřebovat, nebo jsou nějaký zkomprimovaný. Nikdo vlastně neví, ale rozhodně je to příjemný. Vzhledem k tomu, že já třeba mám Flight Simulator na SSD, to SSDčku není moc velký, jo, tak jako uvolnit si takovýhle uh, nějakých 90 giga, to vůbec není jako špatný, to vám to vám říkám. Uh, zároveň mm. taky ten, uh, ten update aktuální uh, zmenšil objem dat, který vlastně stahuješ do mm. toho hraní. To jsou taky ty data o tom skutečném počasí, dopravě Jasně. a tak dál, uh, což je uh, zase. Výsledky, nebo výsledkem je to, že je to plynulejší celý, že to jako působí realističtěji. Ale ani v tomhle případě vlastně neříkají, jak toho dosáhli, nebo jako co tam udělali za magii. A pak ten pečnout zmiňuje změny v navigaci, v počasí, v letadlech, a spoustu upravených chyb. Je prostě vidět, že neustále mm. mýváři uh, s tou hrou pracují. A mám takový pocit, že tohle s to snížení. Uh, Já vím, kam přesně mířit. Na, na těch méně než polovinu uh, je prostě to, že už se snad blíží to vydání mm. na konzolích, protože tam by bylo žádoucí, aby to nebylo 100%. Ale je to giga. určitě daný optimalizací a pro Xbox. Ta optimalizace přesně jako musí v nějakém bodě přijít. A proč to nevyužít pro ty pc verze, když je to nějaký uh, bonus? Tak uh, moc těším na tu konzolovou. Tam by to totiž mohlo běžet plynule, na rozdíl od mého počítače. <laughs> Zavolejte děcka k přijímačům, povídat si budeme v další novince o modrých skřících jménem Šmoulové. Madlenka mi dala lopatičku na krk a řekla, že prostě Šmouláci nesmí chybět. Šmoulové, nová hra od autorů posledního Asterixe, výdou v říjnu. Oznámila to společnost Mikroic, naposledy jsme o tomto titulu psali a informovali v novinkovém souhrnu v dubnu. No a teďka konečně vývojáři společně s vydavatelem přiblížili podrobnosti o hře The Smurfs Mission Relief. Je od týmu Awesome Studio, tedy autorů remástru a Asterix a XXL 1 a 2 a následně přidali svého vlastního Asterix a XXL 3 The Crystal Menhir. Na začátek nějaká drobná rekapitulace, jedná se o 3D plošnovku, která míří, teď už známe konkrétní platformy na PC, PlayStation 4, Xbox One a Switch, nemluví se o nativní verzi pro next gen konzole, asi s toto už víme i přesný datum, závisí to na časové zóně, ale šmoulové dorazí na trh 25. respektive 26. října v závislosti na tom, o jakém regionu se mluví a nemáme k dispozici zatím video, hmm. ale dostali jsme naservírovaný první obrázky, první screenshoty ze hry a musím říct, že jako nevypadaly by vlastně špatně, nebýt toho, že je minimálně polovina z nich, spíš nadpoloviční většina, taková jako podivně rozmazaná, jako kdyby všechny ty screenshoty byly pořízeny na switchi, nebo v nějakým nižším rozlišení, než jaký je to udávaný rozlišení toho samotného screenshotu, ano, jestli mi rozumíš. Celý jsou takový nějaký divně zamžený, nebo jako když pořídíš pět screenshotů za sebou v nějaký hře, ne, přímo v editoru, nástroji určeným k tomu, a teď třeba čtyři z těch pěti jsou takový jako v tom pohybu máznutý, že jo, protože hmm? s tou třeba běží. Tak to mi přišlo takový jenom jako nedůstojný toho momentu, ale tenhle ten dojem se může zase brzy spravit. Známe taky výchozí premisu, to je něco, co jsme dosud nevěděli. Autoři připomínají, že se jedná o zcela nový příběh a ano, ve všem zase má prsty proradný Gargamel, který tentokrát objeví magickou formuli, která mu umožní stvořit titulní rostlinu Vilív. Tu jsem si teda s dovolením netroufl ani překládat, zřejmě se nejedná o nic, co by se v Kánu šmolu objevilo, i když teda nejsem tedy kovaným modrým odborníkem. Šmulolog. Ano, nejsem šmoulovok. Je to zašmoulená situace. Tady? Je to zašmoulená situace, zašmoul drchená, blená. Ano. Uh, tenhle, tato, ta rostlina zvláštní je zdrojem semínek, která jsou schopná přilákat šmouly a uvěznit je. A kromě modrých skřídků teda představuje tahle kouzelná flora nebezpečí, velký nebezpečí pro celý les a taky jeho další obyvatele, protože je jedovatá. Taťka šmoula to samozřejmě zjistí, zase to odhalí a požádá některý svý modré svěřence, aby mu pomohli ostatní. Uh, nebo uzdravit, nebo pardon, takhle, aby mu povolili najít jednak nejdřív nějaké nějaký přísady na vytvoření protilátky a následně teda vyhubit ten vylív jednou provždy a taky teda uzdravit ty ostatní rostliny, které jsou sužované touhle kledbou, kletbou, která prostě je na ten les seslaná. Určitě vás bude zajímat, za koho si zahrajete. Za koho? Hlavní hrdina není jenom jeden, budeme mít k dispozici čtyři postavy, a to jsou Silák, která vás měsli do videohry, Šmoulinka, pro holky, jasně někdo tam musí být, Koumák, Amazon. To možná poprvé se jsou hlavním hrdinou nějaký videohry, se mohla prostě. nevím, jak přesně může přispět, možná ty sní nebo něco podobného. Není jistý, jestli, jestli si budeme moc vybírat ty postavy doslova, ale měli bychom minimálně na přeskáčku je ovládat napříč celou tou hrou. Kruce budeme mít taky nějaký šikovný vynález, říkají vývojáři. Spoléhat se můžeme na takzvaný šmoulizer, to jsem s dovolením už přeložil sám, tady jsem popustil úzdu uh, své fantazii. Šmoulizer je dílem kutila a šmoulizer, pozor, dovoluje bojovat s nepřáteli i léčit ty napadený. Rostliny, ale má i další využití, mm -hmm. protože s jeho pomocí budeme skákat, plachtit, potápět se, anebo třeba vysávat. Ale doufám, že ne třeba nějakou tu houbu domácí, kde, kde, kde oni žijou, ale vysávat třeba aspoň nepřátele. A jeho funkce, toho šmoulizéru, navíc půjde v průběhu hry vylepšovat s pomocí předmětů, který najdem. Autoři nás lákají na to, že důkladně proskoumáme les, ve kterém samozřejmě se ten uh, příběh bude odehrávat. Vypravíme se i do bažin, Gargamilova hradu a na další místa. Celkem nás čeká pět různých světů, říkají vývojáři, a lákají nás na mix platformingu a průzkumu, přičemž jednotlivý úrovně mají být podle ní hodně vertikálně orientovaný a budou skrývat Různější tajemství. Titul budeme si moci užít solo i s přáteli, ale není tak úplně jasný, jestli tím solo i s přáteli myslí autoři, že bychom ten příběh mohli hrát jako v multiplayeru, v nějaké kooperaci. Jasne. To si myslím, spíš, že ne, že to bude spíš single, ale třeba s nějakou jako, kooperační částí, minihrou nebo nějakým uhum. speciálním módem uvidíme. Tento nový počin, jak jsme říkali, dříve. Je výsledkem spolupráce mezi s Mikroid a společností IMPS, která vlastní na, práva na, značka, na značku Šmoulové celkem se chystají hned čtyři takovéhle hry se šmoulá který původně vytvořil belgický kreslíř Pejo a ty tituly mají zabrousit do různých žánrů a budou vycházet v nadcházejících pěti letech, což podle společnosti Microids umožní, aby ta bohatá značka prostě oslovila široký spektrum hráčů na základě těch jednotlivých her, žánrů, aby si každý prostě mohl vybrat. užijou si je i děti, i dospělí a jak už bylo řečeno na začátku, pracuje na této první hře francouzský nezávislý tým 8 awesome Studio. Hmm. Tak uvidíme, jak to dopadne. Šmoulové sice v posledních letech nepatříme nějaký jako nejprominentnější videoherní značky, ale zase, kdybyste se zahledili do té hlubší minulosti, podobně jako v případě toho Asterixe, tak tam byla řada jako vlastně poměrně jako kvalitních titulů. Jak se jmenoval ten Kocour Gargamel? Azrael? Ty byla Azrael, to je Jak kdo mluvil toho, toho, toho Azraela? Ne, ten možná nemluvil toho Gargamela, mluvil. Ne, toho Gargamela mluvil ten, co mluvil Harryho Showmana v tom Studio Rosa nebo studio Kamera, takový ten režim. Cízler, cízler. Mimochodem, to je totiž velký zklamání. v No to, to asi ne, ale jakože jsem zjistil, že Harry Showman prostě už nemluví, že o tím hlasem toho Cizlera, no. což protože je mrtvý, to dává smysl, ale že jste tam nějak střídal, pro jednu dobu ho mluvil there, dokonce to si neumím ani představit, to jsem neslyšel. A byl velice osobitý tím, to tím svým dobře, projevem, to jsem moc líbilo. To je pravda. No, uh, pojďme ke God of War, tam v podstatě jsou taky takový šmoulové, takový, taky, jak tě opravují a dělají ty, ty brnění, jsou jaký modrý trpaslíci, moc takový. God of War, loni v září, uh, došlo na potvrzení, oznámení toho, že vzniká nějaký pokračování té nově rozjetý, řekněme, série nebo prostě uh, nové éry God of War od Santa Monika týmu od Koryho Barloga. Uh, my jsme se loni nedozvěděli v podstatě nic. Dozvěděli jsme se, že ta hra existuje, tak jsme mohli atleskat, spekulace byly potvrzeny a dostali jsme mm, ani ne logo, jenom spíš takovýto obecný, takovou tu omegu, uh, kterou se, kterou se God of War pišnilo i předtím a byly tam vyskládaný runovým písmem uh, takhle symboly, uh, které dávali rak na rok. Uh, ta Omega to byl had Jermungandr, což je had, který zapadá do té do severské mytologie. A mohli jsme od toho, já jsem tady popisoval v jednom z nějakých novinkových souhrnů, z toho odtušit, kam by se mohl potenciálně dostat ten příběh. Ale fakt jsme neviděli nic. No a teď, respektive spíš minulý týden, se objevila prezentace pro investory Sony. jsme ji tady citovali dvakrát. Jednou v případě toho, že by Uncharted mělo přijít na počítače, nebo to už je skoro potvrzený, mm -hmm. A po to bylo kvůli něčemu, co si vůbec nepamatuju a to bylo, jo. To byla ziskovost PlayStation. PlayStation 5. Teďka ji citujeme po třetí a původně jsme to vůbec nechtěli udělat, protože na slajdu, který popisuje, jakým sériím teďka se bude Sony věnovat, nebo do kterých vkládá nějakou naději ve smyslu toho, že to budou velký hity v nadcházející nějaké době, tak se samozřejmě objevil Gran Turismo 7, byl tam i ten Horizon novej, byl tam samozřejmě Ratchet s klankem a byl tam i God of War, jenomže tam bylo logo God of War Ragnarok. A my o tom podtitulu pořád spekulujeme. Vlastně nevíme, jestli to je podtitul ofi jako oficiální, nebo je to jenom prostě nějaký slovo, který použijou k tomu, jako ta válka těch bohů nebo spíš je vlastně konec, že jo? tak pardon, to vlastně je apokalypsa, tak jsme to jako nevěděli a z tohohle loga hráči otušili, že teda, jo, tak asi jo, je to God of War, Ragnarok, tak je to potvrzený, je to v pořádku. Jenomže tak rychle, jak si hráči začali myslet, že to je potvrzení toho podtitulu, tak přišli jiní hráči a ty řekli, ale počkej, to logo, který tam je v té prezentaci, té oficiální prezentace, je nějaký podezřelý, protože když zadáte do Google God of War Ragnarok logo, tak vám to prostě to logo někde vyhodí a rozhodně nepochází z oficiálních zdrojů Sony. Takže jsme se dostali docela rychle do takové jako dadaistické příhody o tom, která někdo ze Sony, kdo oficiálně vytvářel tuto tu prezentaci, tak hledal logo jenom jako velice zběžně oznámený hry, na kterým ta Sony pracuje, na Google a použil ho. To je skvěl, mohl se zeptat sice někoho, jako tam olíkat zvednout tamodiky, telefon a zavláčet lidem. Ale... logo. No, takže uh, došlo uh, v momentě, kdy se o tom začalo psát, že teda je to nějaký pofidérní a že to teda asi bude nějaký fanouškovský logo, nějaká jako prostě fotomontážička nebo prostě nějaká práce o Photoshopu, tak uh, zjistili redaktor, že IGN, když refreshnuli si tu prezentaci a ten zdroj ty prezentace, že to tam došlo k úpravě a že ten slide inkriminovaný už neobsahuje logo Ragnarok nebo God of War, Ragnarok, ale taky jako obyčej, uh, ne, ne, obyčejný, ale obecný logo série God of War, jenom prostě s nápisem God of War a s tou, a s tou Omegou. Takže se IGN ptali, Sony, co to znamená, je jako, co se to stalo. A Sony řekli následující. Uh, název a logo nové hry ze série God of War ještě nejsou finální. V naší prezentaci pro investory jsme omylem použili nesprávné logo. Nemůžeme se dočkat, až budeme moci říct víc a omlouváme se za zmatení. No a v tu chvíli, kdy se tohle stalo a stát se to může, to prostě nějaká chyba být působí trochu úsměvně, tak v tuhle chvíli, kdy to IGN aktualizoval v tom svém článku, tak tak jako vychází CCA, prostě s rozmezím nějaký hodinky a půl, se na Twitteru Koryho Barloga objevil GIF Picarda, který si dává uh, ruku, teda hlavu do dlaní a jako naznačuje určitý, jako pochybení, nějaký fail a Cory Barlog zakázal komentáře k tomu, respektive můžou komentovat jenom ti, kdo jsou označení a označení v tom nebyl nikdo, takže si to lidi spojili s tím, aha, takže Cory jako se domák, že prostě někde uh, unikl nebo spíš neunikl název jeho hry a že se stalo takovýhle jako fópa a, a, tak na to reaguje. Nechal to bez komentáře, uh, takže jako nemůžeme potvrdit, že se to toho týká, ale je to dost pravděpodobný, tak je vidět, že občas i v takhle velké společnosti, takhle organizované společnosti, japonské společnosti, levá ruka neví, co dělá pravá. No. Ano, nebo šel prostě kory jenom do kuchyňky a vylil si sklenici nebo něco podobné a, a potřeboval se o to podělit, co to sklamání. To je dost Na druhé straně to, že nedošlo k jiný úpravě v té prezentaci, třeba ohledně toho Uncharted na PC, to nasvědčuje je tomu, že jak snadný by pro Sony, po tom, co se to medializovalo, bylo tu prezentaci dodatečně no, jasně, upravit to a uplouduješ. učinit přítrž těm, no, těm spekulacím. Takže to, že v tomhle případě k té změně došlo, ale u Uncharted na PC ne dává tušit, že jak jsi říkal ty, tam se o žádnou jako tak. spekulaci nebo Spíš nebo špatnou nejedna. interpretaci nejedná. Přesně. Přesně. Pojďme na další blok a v ní si povíme něco k nějakým odchodům. Začneme u společnosti CD Projekt Red a u Cyberpunku, protože vývoj Cyberpunku 2077 povede nový šéf. Studio CD Projekt Red jmenovalo novýho game directora hry Cyberpunk. Tuto funkci až donedávna zastával Adam Badovsky, ten ale teďka dostane na starost jiný vedoucí úkoly v rámci tohohle toho týmu a na jeho místo u Cyberpunku nastupuje Gabriel Amantangelo. K CD Projektu se připojil teprve v lednu 2020, ale rovnou na pozici Creative Directora, předtím působil jako Design Director u DLC pro Dragon Age Inquisition nebo co by Lead Designer u několika rozšíření pro Star Wars Old Republic. No a ta zkušenost právě s DLC a expanzema se mu nepochybně bude hodit i na této tý jeho aktuální štaci. Amantangelo bude dohlížet na na veškerý další rozvoj cyberbanku 2077 i na jeho expanze a musím na tomto místě říct, že není zdaleka jasný nebo jistý, že ta změna pozice pro Badovskýho nějak souvisí s tím rozpoluplným přijetím hry a jejíma hmm. problémama, jak si některý fanoušci bez zjevných narážkách, který učinili na základě této zprávy, asi myslí, on totiž na té nové pozici bude mít jako neméně zodpovědný úkol, možná mnohem ještě důležitější než vedení jednoho konkrétního titulu, protože má pomoci firmu jako takovou připravit na na tu dlouho avizovanou transformaci, kdyby CD Projekt měl být schopen pracovat paralelně na víc tříáčkových projektech, který současně pracovat na víc velkých titulech. Na Gabriela a Mantangela každopádně čekají velký vízy, jak už tady bylo naznačeno. Je člověkem, který bude jednak zodpovědný za další opravy a reputaci Cyberpunku jako takového. Musí hru dostat zpátky na PlayStation Store, kde chybí už od poloviny prosince a samozřejmě to bude zase on, kdo ponese hlavní zodpovědnost za další bezplatný i placený DLCčka, anebo třeba i nativní verze pro konzole nové generace, tak nezbývá, než dodat, že mu držíme palce. No a nejde o jediný střídání stráží u CD projektu Red, protože v posledních týdnech tým opustil taky někdejší quest director Mateuš Po 12 letech u firmy pocítil podle svých slov, že je čas na změnu. Nebylo to podle něj snadné rozhodnutí, ale už teďka se prý na další dobrodružství. Ve chvíli Kdy jsem ty informace zpracovával a sbíral, tak ještě nebylo jasný, kam zamíří, ale nepochybně se to brzo dovíme. No a teďka se přestěhujeme z Polska do Japonska a hmm. povídat si budeme o Resident Evilu, který oslavuje svý prodeje, ale i tady odchází jeho dlouholetý šéf nebo jeden z jeho šéfů. Začneme tím a vyzvaným odchodem. Petr Fabiano, který v posledních letech figuroval jako producent u série Resident Evil, oznámil svůj odchod z Capcomu. Poděkoval za uplynulých 13 let. To je úctyhodná doba, kterou v Capcomu strávil. A současně prozradil, na rozdíl od svého kolegy, že nastupuje do nové funkci ve studiu Banji, takže známe už jeho další působiště. Pokud máte rádi survival horory ze série Resident Evil od Capcomu pochopitelně, ale třeba i Devil May Cry nebo nějaký další značky, tak pravděpodobně vám neuniklo, jak důležitou funkci Fabiano v těch posledních letech zastával. On byl tím, kdo nejčastěji vystupoval v nejrůznějších oficiálních materiálech, videích, ale taky nejčastěji mluvil za tým v rozhovorech s médií. Magazín Video Games Chronicle navíc připomíná, že na rozdíl od některých západních studií v Japonsku pozice producenta, kterou on zastává, zahrnuje i kreativní rozhodnutí, nejenom to biznisové vedení, nejen dohled na termíny, nejen snaha zastřešit ten tým, co by nějaký jako šéf projektu jako takovýho. Což by mělo pochopitelně jenom potrhovat tu skutečnost, že ta úloha Fabiana byla skutečně důležitá, že měl přímý vliv na úspěch posledních dílů. No a v této souvislosti stojí za připomenutí informace pár dní stará, a sice, že Resident Evil Village podle Capcomu za prvních 20 dní poslal do obchodu 4 miliony kopií, nikoli prodal, ale poslal do obchodu. byť teda Capcom říká, že do toho počítá fyzický i digitální kopie, jasně. kdy nám tady vzniká určitá disproporce, protože odeslaná no. digitální kopie znamená automaticky prodaná, zatímco u těch odeslaných fyzických obchodů to ještě neznamená jasně. automaticky prodaná. To ale, a to je důležitější, znamená, že se tenhle ten díl prodává rychleji než předchozí tři díly. Resident Evil 7 i remake dvojky a trojky na stejné číslo se dostávaly déle. Vydavatel má tedy, zdá se, skutečně nakročeno k tomu nedávnému předsevzetí, který si dal kapkom a sice z novinky učinit ten nejprodávanější díl Resident Evil v celé sérii. No a abych to dal do nějakého kontextu, tak jenom připomenu, že Resident Evil 7 dosáhl na 3,5 milionu kopií až za 9 týdnů. Resident Evil 2 a Resident Evil 3, tedy ty remakey, Pokořil 4 miliony za měsíc, respektive 2,3 milionů za 3 měsíce, ale na druhé straně úspěšnější než Village byl třeba Resident Evil 6 se 4,5 miliony kopií za první den což je teda vzhledem k tomu, že se třeba pro to mě je paradoxně jedná o jeden z nejhorších dílů v celé sérii. To ukazuje na to, že prostě jak ty chutě fanoušků jsou prostě rozdílný a rozporuplný. Novinka zaznamenala velmi silný debit taky ve statistikách na Steamu, tomu jsme se tady aspoň v krátkosti věnovali. Naopak v domácím Japonsku si příliš dobře nevedla, ale s ohledem na prodeje fyzických kopií, což bylo nepochybně dáno tím vzrůstajícím podílem právě těch kopií digitálních, ale i to tady zde nějak popisoval. Bude určitě moc zajímavý sledovat, jak se po tom triumfálním úspěchu bude slavný hororový značce dařit po odchodu jeho klíčového manažera. A závěrem tady mám takový jako drobný easter egg, že Petra Fabiana nebo Petra Fabiana možná znáte i v případě, že jste třeba nesledovali ty deníčky nebo nečtete rozhovory s ním, protože jeho tvář můžete znát přímo ze hry. Konkrétně z Resident Evil 7, kde ji dostal Peter Volken, což je jedna z vedlejších postav, takový ten novinář, který se tam objeví, takový ten moderátor, který jde v jednu chvíli zkoumat ten, ten dům těch Bakerových. Hmm. Jo, tak uh, to je fajn, to je, to je fajn, aspoň nějaká taková jako stopa tam zanechaná. No, uh, pojďme k mojí poslední novince. Ta se týká série Fallout, ale vlastně ne tak úplně, protože se týká uh, hry, která vznikala v Black Isle, měla navázat na Fallout 2 a kódové označení, vám fanouškům dobře známý, FanBuren uh, se bohužel nikdy nedočkalo toho plného uh, naplnění. Uh, v roce 2003 byl projekt zrušený až v roce 2008 na to navázal Fallout 3 od Petezdy přímo, ale Fanburen, uh, respektive to, co pro Fanburen vznikalo, tak bylo částečně zrecyklovaný do New Vegas. Já se nechci tady nořit úplně do té historie, protože to je fakt jako uh, velký. Nicméně Fanburen, to je velký pojem mezi fanouškama uh, série Fallout, protože bez ohledu na to, že to byl ten projekt zrušený, tak o něm fanoušci hrozně moc vědí, nebo ty detaily jsou, jsou známé. A to nejenom příběhové záležitosti, zasazení do roku 2020, uh, 2253, uh, o způsobech boje, o grafice, o mezi Brotherhood of Steel a New California Republic, ale taky v roce 2007 uniklo demo, který hráči mohli hrát, vyzkoušet, nasát, jak se ta hra měla hrát, jak měla vypadat. Takže to jsou prostě všechno věci, které působí jako obrovský magnet pro všechny fanoušky. A proto, když se o FanBurenu mluví, tak zvýšená pozornost ze všech stran. No a o FanBurenu se teďka mluví proto, protože se skupina moderů, autorů modifikací, rozhodla vytvořit de facto remake. Uh, Van Burenu, je to zvláštní, ale těch dat je opravdu hodně, a naroubovat ho do Falloutu New Vegas, právě tu modifikaci. Uh, tohle není úplně oznámení té modifikace ve smyslu toho, že bychom o ní neslyšeli až do dnešních dní. Už se o ní mluvilo dřív, uh, velice aktivně se o ní mluvilo někdy v polovině dubna, ale pak ještě předtím se o ní mluvilo. Takže jako ty stopy vedou docela hluboko. Nicméně teď se začíná něco konečně dít, uh, něco, co by si mohli hráči potenciálně sami vyzkoušet. Uh, ti, kdo zatím stojí, se združili kolem autora modifikací, který si říká o oh, Dog the Cool. Uh, těch lidí je samozřejmě víc, vystupují na Nexus moc, uh, nebo na portál Nexus moc, a ten jejich mod, respektive fan Buren, do toho modu, se jmenuje Revelation. Blues Je nutný zachovávat uh, úplně jiný jméno, protože na Fanburen má uh, licenci a práva in exile, a oni prostě by to nemohli použít, protože by prostě se dostali do nějakého sporu a to oni nechtějí. Oni jenom prostě používají ty informace, které tedy nabyly. No a to, co se začíná teď v tuhle chvíli dít, je možnost vyzkoušet si demo. Demo ukázku uh, z toho připraveného velkého ambiciozního modu, uh, o kterým ty autoři tak jako vtipně říkají, že bude mít všechno, co měla mít ta původní verze. To je zvláštní vzhledem k tomu, že nikdy nevyšla a že prostě z ní jsou na internetu k dispozici jenom prostě nějaký kusí informace. Nastala kolem toho taková drobná, jako, nebo drobný nějaký nedorozumění, takový jako šum, protože na Nexus moc se objevila modifikace pro Fallout New Vegas, která ale má sloužit jenom jako oznamovací modifikace pro demo, který ponese označení Tibet's Prison Facility. To je to vězení, ze kterého hlavní hrdina měl a i v tom, tom remakeu, nebo i v tom modu, uteče z toho vězení a pak se tedy dostane do toho soukolí tý bitvy mezi těma dvouma obrovskýma frakcema. A my se tam vydáme. Zatím ještě není známo kdy, ale ten oznamovací mod, na který většina těch herních magazínů odkazuje, tak je prostě jenom jako střípkem toho, co měli ukázat, nebo co chtěli vyvářit tohle z toho modu, nebo autoři ukázat z toho chystaného dema. Takže to schovali na Nexus mods. Už ten link vede jenom na nějakou hlášku, která by se to, co jsem tady popsal, a říkají, že let, ten mod a cesta k němu bude úplně jako smazaná v momentě, kdy už bude připravená uh, celá ta velká demoverze Tibets Prison Facility. Výváři k tomu vydali už asi před měsícem, nebo i vlastně skoro před uh, necelýma dvoma měsícema video, ve kterém jasně ukazují, jak ta hra bude vypadat. Ano. Pohybujeme se v grafice Fallout New Vegas, ale obsahem tedy fan Buren. Uh, čili se můžete podívat, jak vypadá, jak vypadá i to vězení, jak vypadá některý z těch lokal, uh, lokací, jak uh, bude vypadat ta hra samotná. A myslím si, že to je celkem ambiciozní projekt. Neříkám, že je první svého druhu, protože uh, obnová ten obsah nebo dostat ho do hry, to už tady bylo několikrát, ale tady se to zdá jako že to je nějaká kompletní záležitost a navíc autoři té modifikace slibují, že až se jim podaří všechno jako připravit a naroubovat do Falloutu New Vegas, což tedy může uh, trvat i několik let. Takže pak chtějí ještě to posílit tím, že tam přidají nějaké svoje další funkce mm -hmm. a prvky, které by měly jako vycházet právě z toho, jak si oni mysleli, že výváři uh, původně chtěli Fanburence pracovat. Uh, říkají ale otevřeně, že uh, ten jejich vstup do toho, jak ta hra má vypadat, uh, bude znamenat to, že to nepovažují za kanonickou část celý ságy Fallout a že to z toho jako vyjímají formálně, to ani nemusí říkat a že prostě hráči, až to budou hrát, tak dost možná narazí na nějaké nesrovnalosti týkající se toho příběhu, který se pak dá rozvíjet v těch jednotlivých titulech a v jednotlivým nějakým prostě lóru, který je k tomu k dispozici. Celkově ale hezká ambiciozní záležitost pro fanoušky Laskomina a pořád kroutím hlavu nad tím, že prostě hra neexistuje, ale my slibujeme, že bude všechno, co v ní mělo být. Hmm. Jdeme na poslední novinku a v ní si povíme něco o tom, že v seriálu Last of Us si zahraje herečka známá z původní videohry, respektive z obou her Last of Us. Řeč je o Marle Dendridge, kterou můžete taky, co by hlas Alex Vance ze série Half-Life, takže žádná jak se to řekne, žádná zelenáč na poli videoher a dubbingu ano, žádná zelenáč, slyšeli jste to jako první ve Vortexu, ať si ústav pro jazyk český rozjede své stroje, právě jsem to etabloval a bude to součástí češtiny. Tadle ta herečka se stala představitelkou Marlene Marla Dendridge se stala představitelkou Marlin ve hrách Last of Us a Last of Us Part 2 a tou svojí roli, tu stejnou postavu, to říkám pro jistotu, si zopakuje i v té chystané seriálové adaptaci od HBO. S touto informací přišel exkluzivně jako první magazín The Hollywood Reporter. Nejde, a to je důvod, proč to fanoušky nadchlo, samozřejmě ani zdaleka o jistotu nebo o něco pochopitelného, že to, že propůjčila hlas té postavě, že ji předehrávala v té videohře, že ta role jí je předurčená souzená i v tom seriálu. Konec konců my víme, že většina těch rolí bude přeobsazená, především těch hlavních, jak už nějakou dobu víme, ujmou se jich Pedro Pascal, co by Joel, Bella Ramsey, co by Ellie a Gabriel Luna jako Tommy. Marlene ve hře vedla skupinu Fireflies, pokud se vám to náhodou vykouřilo už z hlavy a Marla Dendrich jak už jsem říkal na začátku, tedy není žádnou novickou na poli videoher, kromě tý zmíněný Alex v sérii Half-Life jsme ji mohli taky zlížet ve hrách Everybody's Gone to the Rapture, kde dabovala Kate Colby, Collins, potom v Uncharted 4 A Thieves End, kde dabovala Evelyn, ale její hlas zní taky v dotě dvojice. Jinak spíš než filmovou herečkou z nějakých blockbusterů, je divadelní herečkou, muzikálovou herečkou, to mi překvapilo, zpívá Místovala. třeba Pěkně. Jesus Christ Superstar, Máří Magdalenu asi 10 Pěkně. nebo 15 let zpátky. A za zmínku taky stojí její televizní role, především v seriálech jako z poslední doby Letuška nebo Zákon gengu, jmenoval jsem některý z těch výraznějších, slavnějších, abyste si ji mohli nějak zařadit, nebo aby byla šance, že ty seriály znáte a nemenoval jsem vám tady nějakou 30 let starou obskurnost, kterou dávali třeba jenom na ČT3. <laughs> Když se některá média uh, na tuto zprávu zaměřila minulý týden, v pátek, tak o té novince referovala jako o nepotvrzený, protože s tou zprávou nepřišlo přímo Jasně. HBO, ale já musím zdůraznit na tomto místě, že je možný s ní nakládat jako s oficiální, protože zprávu magazínu Hollywood Reporteru uh, na Twitteru sdíleli oficiální účet Studia Naughty Dog s tím, že tam bylo napsáno, že je hezký vidět známou tvář, takže myslím, že dalšího potvrzení uhum. už není ani potřeba. Závěrem jenom doplním, že seriálovou adaptaci chystá je společně autor Černobylu Craig Mezin, nebo spoluautor Černobylu a hlavní autor hry Neil Druckmann, ti také píší scénář a minimálně po jedné epizodě budou sobě režiséři točit, jak už víme, Ali Abbasi, Jasmila Šbanič a Kantěmir Balagov na další jména, ať už se týká obsazení, anebo naopak toho štábu ještě čekáme. No tak nebuďte zelenáč, pokračujte s hlavou vysoko na hrudi, nebo jak se to říká. A to je teprve pondělí. Takhle je první pondělí, vstupte do tohoto posledního týdne před E3 dobře, jako my, sledujte nás všude, kde se dá, my vám naservírujeme všechno, co se dá, podívejte se na vidcast, který dneska vyšel, ale když na web, od rána jsme tam něco sepisovali a ještě jdeme něco sepisovat. Mějte se moc pěkně. Schledanou. Ahoj.